Václav Michalský, povídka Orfeus. Orfea ukamenovali děvky, takzvané bachantky. Řeka Hebros odnesla jeho tělo na širé moře. A ono stařičkou kytaru, na které dříve hrál, přineslo k ostrovu Lesbos. Tam ji vylovili dobré lesbianky a protože ji nepotřebovali, dali ji bohům na Olymp. Ti umístili na nebesa a nazvali souvězdím Liry. Od té doby v noci svítí. Támhle, kde staví televizní věž, teď prší. A tak není vidět, říkám Orfeovi. Sedí přede mnou za stolem v černých saténových trenýrkách ke kolenům a ve vybledlém nátělníku. Jíme přímo z pánve brambory smažené na slunečnicovém oleji. V rohu na stolečku stojí harmonika a on na ní hraje a zpívá chraplavým hlasem své překrásné písně, a díky tomu se mu začal říkat Orfeus. Orfeus byl neduživý, malinký, měl zažloutlé zuby a předčasnou pleš. Ještě není slavný a bojí se šilhavého správce, který byl kdysi dozorcem ve vězení. Nyní žije Orfeus na koleji nelegálně. V těchto dnech ho vyloučili z institutu za nadužívání alkoholických nápojů a za posmívání se svatým. Nepije více než ostatní a posmívat se svatým nezamýšlel. Jednoduše sebral z pater portrét ruských klasiků a dal si je do pokoje a besedoval s nimi. No komu by se nechtělo posedět si v dobré společnosti? Orfeus byl stydlivý, tichý člověk, plavající v moři, trávící čas mezi obyčejnými lidmi s tesknou bolestí v plytkém hrudníku. Tato bolest ho mučí, hlodá, neopouští ho dnem i nocí. Zdá se mu, že všude slyší verše a zvuky. Proto když nepije, začne být drzý, hrubý a vrhá se hlavou proti zdi. Pravda, mne nikdy neobtěžuje. Nevím, proč to tak je. Prostě to tak je. Už je po půlnoci. Můj spolubydlící odjel k sobě domů do Podmoskově a vyloučený Orfeus bydlí na jeho posteli. Ještě nepřemýšlí o tom, že přijde doba a desítky spolužáků se zjeví jako jeho bratři a budou upřímně říkat, že se od něj nehnuli ani na krok, dělili se s ním o chléb, vodu, sůl, vodku a o co ještě? Nikdo se o nic nedělil. A já také ne. Každý si žil svůj život. A když se stávalo, že se společně jedlo, vypilo víno, občas jsme si mezi sebou půjčili 3 ruble, dá se tohle počítat? Byli jsme mladí a každý z nás se považoval za Orfea, s lyrou, ale ne s harmonikou. A nebylo v tom nic jiného. Je čas spát. Zítra je potřeba vstát dřív, vrátit prázdné lahve, které v naší boudě přijímají jen do 11 dopoledne. Vrátíme je a koupíme šproty a čaj. A náš den bude tak překrásný, jako tento májový déšť, co se třpití za dokořán otevřeným oknem, pršící v noci svými zpívajícími strunami, které jsou natažené na veliké liře života. Je potřeba si vážit tohoto mýtu, zamyšleně říká Orfeus. Je divné, že ho zabili ženy. Dívá se do dály za dešťovou oponu, za oponu budoucích let. Je to divné, opakuje sotva slyšitelně, a temná hrůza prozření se mihotá v jeho zvědavých, nehybných očích. Ale možná bylo všechno jinak. Možná jsem si tento poslední detail teď vymyslel, když vím, že je na Orfeově hrobě postavený památník s nápisem velkému ruskému básníkovi. Napsáno v roce 1976.